Dobrý večer. Vítám vás na dnešní tradiční akci, kterou pořádá obecní úřad ve spolupráci se základní mateřskou školou každý rok na počátku adventu. Advent, zastavení, sklidnění, těšení se na Vánoce, to všechno by měl advent přinášet. Bohužel v současné době se nám to trošku sunejí nudy, trošičku víc spěchu, zhonu, blázní před Vánocema. A možná právě proto je tady i ten dnešní den, abychom společně rozsvítili vánoční strom, na chvíličku se zastavili, dali si dobrého pití, malého, nějakou malou sladkost a poslechli si předvánoční písničky a částečně i koledy. Já vám přeji, abyste si to užili, abyste se ochutnali ten předvánoční kousíček nálady, který vám tak dneska dáváme. Takže příjemnou zábavu. Dobrý večer, já vás tady srdečně vítám na letošním rozsvěcení vánočního stromku. Rok se s rokem sešel a máme tady zase první adventní neděli. Ta letošní je opravdu hezká, zimní, sněhová, mrazivá, takže si to můžeme užít s tou všechnou předvánoční pohodou. My jsme s paní ředitelkou svoje projevy nekoordinovali, takže ona vlastně vzala moje slova, co jsem vám chtěl taky říct. Takže já bych vám rád popřál, aby nejenom tento večer, ale i zbývající dny tohoto roku byly plné pohody a klidu, aby se si užili Vánoce se svou rodinou, kruhu přátel, a abyste do příštího roku, roku 2018, vykročili tou správnou nohou, aby ten rok byl pro vás dobrý a úspěšný. Přeji vám příjemnou zábavu. Tak já ještě, co se týká organizace ze začátku, jak víte, tady probíhá už nějakou jarmark, ale jako začátek vystoupení budou děti z mateřské školičky, mateřské školy, potom vystoupí děti ze základní školy. Máme tady ještě charitativní sbírku, jako každý rok, která je umístěna tam, kde si toho všichni všimnete, protože to hned vedle punče a svařeného vína. Takže vás poprosím, abyste se kromě těchto teplých nápojů všimli i téhle lahve. V loňském roce jsme se stali... Ještě tam máme rybí polévku, takže si tam můžete ochutnat ještě smaženou rybu, rybí polévku, prostě různé dobroty jsou tam. A co se týká, ještě se vrátím k té charitativní sbírce. V loňském roce jsme poslali na sbírku, která se jmenuje Dobrý anděl. Uvidíme v letošním roce, jakou částku pošleme. Každopádně vždycky si to můžete přečíst na našich webových stránkách. Takže ještě jednou příjemnou zábavu pro dnešní den. Pohodové, klidné těšení se na Vánoce, užití si vánočních svátků a všechno lepší do nového roku. Teď je asi ten nejlepší čas poprosit Ježíška, aby nám rozsvítil stromeček. Takže zavoláte a rodiče vám určitě rádi pomůžou. Ježíško, dosvít, ale pořádně nahlas, aby to slyšel. Tak prosím. Tak onem. Ježíško, dosvít. A rodiče pomůžou. No ještě víc nahlas, musíte víc nahlas. Ježíš, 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 Ježíš,
se chlapeček, co dostal jméno Ježíš. Byla cesta uslapaná, po ní kráčel pán a pana, Josef a Marie. Do města Betléma pospíchali, aby svému pánu radost udělali. Všude bylo lidí moc a Josefa s Marií zastihla temná noc. Vstávejte, spánku dnes bylo dost, přišel jsem vám zvěstovat velikou radost. Jakou radost? Pana syna porodila, do jeslí ho položila. Rychle do Betléma pospíchejte, na spasitele se podívejte. Pastýři, vstávejte, pospěšte k Bohu.
Slyšeli jste anděla, narodil se chlapeček, co dostal jméno Ježíšek. Leží na seně, tamhle v Betlémě. Vezmeme dary a půjdeme, beránka ze stáda vyberu, Ježíškovi ho pro nás přinesu. Já vezmu zas trošku míčka, já zase kůžičky, ať si zahřeje mladíčky. Bratři, spěchejme, na cestu se už vydejme.
přicházíme s dáry, abychom darovali dary tvému synu, budoucímu králi. My viděli na nebi hvězdu jasnou, takovou, z jaké všichni lidé jasnou. A proto jsme se na cestu vydali, hvězdou se k vám vést nechali. Vystoupení ukončeno, doufám, že se vám to líbilo, aspoň tak jako nám, když jsme to cvičili ve škole. Ještě jednou užijte si zbytek dnešního dne a celého těšení na Vánoce a ať je všechno v pohodě, ať jsme zdraví a všechno nejlepší do nového roku. Hezký večer.